Denny! On neslyší. Denny! Máš tam popelník s vajglama? Tak ty vole, tady budeme čekat, já ti to vrátím, tohleto zdržování. Máš tam popelník s vajglama? Denny! Mluvím na tebe! Haló? Jo? Máš tam popelník s vajglama? On mě neslyší, ty vole. To je jak se seká, on je pozadu, nebo co? Tudle. Denny, slyšíš mě, nebo ne? Haló? Haló? Tudle. Denny? Co, Denny? Slyšíš mě? Tak teď na tebe kašlu, teď ti to vrátím, teď ti počkáš, kámo. Lidi, počkejte. Počkejte lidi, chcete Pennywise? Chcete Pennywise, jo? Chcete Pennywise? Tak tady ho máte. Co ty si o sobě myslíš? Denny! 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 Denny, slyšíš mě? To lidi, on je nějaký opožděnej. Denny, slyšíš mě? To lidi, on je nějaký opožděnej. Kurva! On je nějaký opožděnej. Píču, lidi, on je nějaký opožděnej. Co to je, lidi, on jenom je nějaký opožděnej. Haló, Denny. Na druhou! Abrakadabra chce promluvit a říká nej. Denny! Ty vole, ti takovou majznu, asi ti v té hlavě rozsvítí, vole! Ty vole, ti takovou majznu, že se ti v té hlavě rozsvítí. Vole. Máš doma popelník s vajglama, jo nebo jo? Máš doma popelník s vajglama, jo nebo jo? Jo, mám. Jo, mám. Dobrý, tak si na něho do něho naleješ půl deci, si skleničky půlku oleje, zamícháš a vedeš to na sebe.